Tomio Okamury? Tak já si myslím, že v těch kompetencích krajích je takový galimatiáš. Musíme si to říct na rovinu, že vlastně já musím úplně odmítnout ty názory, že by se mělo rozhodovat čím více kompetencí být centrálně a tím méně na tu nízkou úroveň, to znamená na kraje nebo na obce, co tady bylo prezentováno. My jsme zastánci v našem hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD přímé demokracie. O tom, jak ty kraje dneska hospodaří, svědčí rozhodnutí Senátu. Já vám to řeknu. O tom, jak ty kraje hospodaří. Takže každý občan by si urval nějakou kompetenci. Mně to moc vtipné nepřipadá. A tím byste to udělal přehlednější, pane předsedo. V Senátu o tom, aby Nejvyšší kontrolní úřad mohl kontrolovat hospodaření krajů, a to bylo odmítnuto, jak víte, cirka před 2 měsíci v Senátu, takže Nejvyšší kontrolní úřad nemůže kontrolovat hospodaření krajů, takže to svědčí. Prosím publikum, aby respektovalo prostor pro závěrečné slovo. Děkuji. Občané, jak všichni víte, Sobotkova a Babišova vláda odsouhlasila přijímání afrických a arabských migrantů do České republiky. A utrácí na migranty peníze místo, aby je použili pro české občany. My v našem hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD říkáme zcela jasně. Peníze patří našim slušným lidem a ne imigrantům či nepřizpůsobivým. Ani jeden nelegální migrant nesmí zůstat v naší zemi. A prosazujeme také odvolatelnost a hmotnou odpovědnost politiků. Tyto volby jsou referendem a já vás prosím o podporu ve volbách. Prosím.